Fotky Davida Ratha a ostatních stíhaných v této kauze prodal bulvárním novinám praporčík z věznice Oráčov, a to za částku 5 000 korun. Teď je obviněn a samotného ho čeká soud. O víkendu ho zadržela generální inspekce bezpečnostních sborů a stíhá i dalšího zaměstnance z Oráčova. První minuty v base. Tak lákal titulek na fotky Davida Ratha z doby, kdy ho přijímali do litoměřické vazby. Vězeňský informační systém je propojený, a tak si i snímky z dalších míst můžou prohlížet třeba v Oráčově. Právě zdejší dozorce je prodal blesku, říká inspekce. Na základě provedených výslechů a předložených důkazů se ke svýmu činu přiznal. Kdybychom věděli, že opravdu v tom případě existuje nějaké flagrantní porušení zákona, tak bychom tomu asi nepřistoupili. Další muž z Oráčova si zase ze systému vytáhl osobní data celé skupiny. Vše ale zůstalo jen u něj. Muži z vězeňské služby jsou tedy obviněni. U mnohem závažnějších úniků z policejních vyšetřovacích spisů se ale viníky nacházet nedaří. Kdo vynesl hovory Pavla Béma s Romanem Janouškem, to se neví. Kdo prozradil totožnost svědka v kauze nákupu pandurů, to se nezjistilo. A toho, kdo vynášel informace z kauzy Anny Janatkové, policie taky nenašla. Pokud bude někdo konkrétně odhalen, potrestán za to, že prodává informace, které by prodávat neměl, tak samozřejmě odradí i ty, kteří by se toho v budoucnu mohli chtít dopouštět. V některých případech ty přístupy má velké množství příslušníků nebo zaměstnanců. Zredukovat přístup, elektronicky sledovat pohyb spisu, zavést tiskopisy s hologramy. O to se teď policie snaží. Absolutnímu omezení těchto úniků asi nikdy nedojde, ale jde o to toho člověka dohledat a pak ho samozřejmě patřičně potrestat. Za některými úniky ale můžou stát i žalobci nebo advokáti, kterým vypuštěné informace můžou hrát do karet. Jan Čentíř, Česká televize.